Mám za sebou druhou velkou cenu letošního ročníku českého skokového poháru. Dvakrát byl nastupník Marek Klus, ale bohužel na tom nejvyšším stále ne. Tak je to sport, prostě dneska se mi úplně nepovedlo najet ve finále s krádem do toho dvojskoku. Zbytečně jsem tam přidal, mohl jsem jít jeden celový skok navíc a myslím si, že by to bylo lepší, jenomže to už je kdyby. Prostě dopadlo to takhle, Krádov z základu byl super, pak udělal moji chybu, nebo kvůli mě udělal chybu, takže jsme na třetím, nevadí, koně skáčou super, jsme na začátku sezony, vyhoupil jsem se zase do těla, to jsem rád, ale úplně na tom nějak nebazíruju. Mám hodně radost ze svého sedmiletého Karebise, ten si myslím, že dneska v finále zaskákal moc dobře, protože už to stálo, vlastně takové skoky ještě ani možná neviděl, takže všecko fajn. Další meetingy v rychlém sledu, za týden už Hradiško-Husacké, Kolínská velká cena, i tam bude Marek Klus. Tam nebudu, mám, dá se říct, takový odpočinkový víkend, beru jenom do Ostravy tady nějaké mladé koně a pak už v úterý další týden cestuju daleko až na Baltic Tour, do Čekočinga s těma koňma, co jsem měl minulý týden ve Preisdorfu, takže doufám, že na třech hvězdách něco předvedem. Takže kde se opět představí Marek Klus v rámci českého skokového poháru? Jo, tak to nevím, ale myslím si, já ani nevím, jak to jde tam ve sledu, ale určitě chci jet Opavu, Frenštát, možná Olomouc, uvidím. Marek Klus je zvyklý být v čele průběžného pořadí seriálu, při absenci některých meetingů, na některých meetingcích by to nemuselo platit, jak to bude Marek Klus vnímat? Tak jak říkám, letos hlavně chci objíždět ty mezinárodní závody. Carison ukázal minulý týden, že má fajn formu, takže se toho chci chytit. A tyhle koně chci hlavně jezdit po venku. Samozřejmě, když se povede finálová čtyřka, budu moc rád, ale určitě to na tom nestojí tato sezona. Tak držíme palce. Díky.